Krásné, dobré odpoledne přeji. Dneska jsem v ranních brzkých hodinách vyrazil na svůj nejoblíbenější revír a tím je právě Slezská Harta. Na to, jak je Slezská Harta teďka upuštěná, chybí tady už několik metrů vody a stále každý den to pořád klesá, tak jsem dneska dokázal vytáhnout 9 kapříků, z toho mi ještě 2 spadly a jeden mi to někde na dně urval a jednoho malinkýho cejna, takže jsem maximálně za to úplně spokojený. Na to, jak je voda hodně studená, tak jsem na strach, že už to fungovat nebude, ale je taky pravda, že jsem musel nástrahy, háčky a vlastně přizpůsobit tak, aby to vůbec dneska fungovalo, ale je vidět, že jsem to připravil fakt správně a že jsem se jim hlavně strefil do chuti. Co mě hodně hřeje je to, že mě dneska navštívila profesionální rybářská stráž a pochválila mě za to, jaký jsem slušný rybář a že by si přáli takových vícero, protože jsem měl krásný, normální přístup, úplně zkontrolovali mě úplně maximálně suprově, byli spokojení, já jsem byl spokojený. Trochu jsme pokecali a ty příběhy, které jsou od vody, jsou naprosto úplně šílený, jak se někteří ty rybáři fakt chovají. Takže takových rybářů jako já říkali, že kdyby bylo vícero, bylo by to jenom nejlepší. Já jsem dneska úplně maximálně spokojený, že jsem vyrazil na tuhle krásnou vodu. Autíčko už mám připravený na odjezd domů a jsem zvědavej, jestli ty rybičky ještě budou fungovat i nadále a třeba zase zítra někam jinam vyrazím. Když si připadám jak Beverly Hills 79201, ty malí děcka sedna se chtějí rychle zvedat, oprášit a běhat. Zkoušeli to neblbně, jak blbě dopadli. Nech to tak, nech je tak, dneska nechci si fakt povídat. Povídat si denně o tom, kdo je teď a kdo je potom. Fakt už se nestarám o problémy, ty co mám. Nabídka lákavá, tak kdo se postará. Ulice si chravá, tak to dnes vypadá. Řeší se keža drogy, řešíme jiný hobby. Máš z toho děti divný stavy, divný pocity.